Tak 2-2 by se mohlo zdát z pohledu diváka, že by to mohl být dobrý fotbal. Z mého pohledu tam bylo spoustu chyb z obou stran. I když se hrálo ruční utkání, nakonec jsme díky vyloučení i v 10 dokázali dát gól, ale za pár minut jsme inkasovali, takže s bodem jsme spokojení. Fotbal si myslím, že to byl průměrný úrovně. Utkání jste dvakrát vedli. Není vám líto, že si nevezete 3 body? Když jsme dvakrát vedli, to jsme samozřejmě chtěli vyhrát, ale domácí se potvrdilo, jako vždy, že hrajou bojovný, důrazný fotbal a tak nějak silou vůle tam ty góly dali. Na konci už jste zvedali ruce nad hlavu, tam byla šance tak úplně v závěru. Samozřejmě 24. minutě dá tyčku, ale mladý brankář Borský výborně tu šanci zlikvidoval. Nealtovice skončí v klidnu tabulky po vlastně první sezóně v divizi, takže spokojenost. Tak my tu sezonu samozřejmě hodnotíme jako spokojený, že jsme spokojení jako nováček s prakticky s odchovancema. Jsme uhráli poměrně lichotivý 10-11. místo, ale díváme už se dopředu a myslím si, že v nový sezóně by tohle to nestačilo.